Ahoj, já jsem Indy a vítám vás na kanále Drama v hlavě, drama hravě. Doufám, že to hravě bude. Tenhle kanál se zabývá, nebo bude se zabývat primárně dramaterapií a nebo dalšími směry, které jsou s ní spojené a spřízněné. Můžete se těšit na několik věcí. Jednak to budou videa, kde budu primárně vystupovat já a budu se sám se sebou, potažmo teda vlastně s vámi, bavit o tom, nebo vysvětlovat, možná i částečně, co je to dramaterapie, co používá dramaterapie, kde ji můžeme najít, s jakou klientelou nebo s jakými osobami pracuje člověk jako dramaterapeut nebo kde se to dá použít. Ale i třeba to, jaké jsou dramaterapeutické přístupy, co jsou jejich specifika. A taktéž se budeme zabývat trošku teorií dramaterapie, vlastně, protože to je docela důležitý background. A taky třeba jednotlivými složkami jako improvizace, dramatická linka, embodiment a další věci, které se v dramaterapii používají a jsou to docela stěžejní termíny. Na co se teda můžete těšit určitě, jsou rozhovory se zajímavými lidmi, řekl bych dramaterapeuty, ale bude to i někdo trošku jako ne úplně třeba dramaterapeut. A už teď vám můžu prozradit, že první video, které vyjde, tak je rozhovor s dramaterapeutem, s americkým dramaterapeutem Robertem Landym, který je vlastně založil obor dramaterapie na NYU, na New York University, a je to vlastně otec rolové metody a rolové teorie. Pro mě osobně byl ten rozhovor velice přínosný a spoustu věcí jsem si v něm našel, objasnil a myslím si, že nad spoustou věcí ještě budu přemýšlet a přicházet. Budu rád, když budete mít nějaké komentáře, nápady, koho byste chtěli, nebo třeba napadne vás zajímavý člověk, s kterým by bylo fajn udělat rozhovor, anebo dokonce vy budete člověk, s kterým byste chtěli, abych já udělal rozhovor, nebo někdo jiný. Jsem tomu otevřený, není to kanál, který by měl být jenom o mně, ale je to primárně o dramaterapii. To znamená, že možná budete vidět třeba i nějaké mé kolegy, kamarády, anebo někoho, koho ještě neznám a vyskytne se tady. Takže za jakýkoliv komentář, doporučení, sdílení budu moc rád. Asi už to znáte, říkají to a opakují to všichni. Klikněte na subscribe, protože bez toho se to nedozvíte. A já budu doufat, že vám tenhle kanál něco zajímavého přinese. A uvidíme se brzy v dalším videu. Tak jo.